Po 50 se mnozí lidé začínají ptát sami sebe. Proč zapomínám víc než dřív? Kam jsem dal klíče? Proč si nepamatuji jméno souseda nebo kam jsem položil brýle? Je to jen věkem? Nebo se v mozku děje něco víc? Lékaři dnes vědí, že zapomínání po 50 není vždy normální součást stárnutí. Ve skutečnosti existuje několik skrytých příčin, které mozku doslova ubírají sílu, a většina z nich má řešení. Mozek je jako sval, potřebuje kyslík, výživu, stimulaci i odpočinek. Když něco z toho chybí, začne slábnout. První příčinou zhoršující se paměti je chronický stres. Když je člověk neustále pod tlakem, tělo produkuje hormon kortizol. Ten v malém množství pomáhá, ale při dlouhodobém stresu ničí buňky v hypokampu, oblasti mozku zodpovědné za paměť a učení. Studie z University of California Berkeley ukázala, že lidé s dlouhodobě zvýšeným kortizolem mají menší objem hypokampu a horší schopnost zapamatování. Když jsi mladý, mozek se s tím vyrovná, ale po 50 je regenerace pomalejší. Proto se stává, že si pamatuješ dávné události, ale zapomínáš, co jsi chtěl udělat před 5 minutami. Druhou příčinou je nedostatek spánku. Mnoho lidí po 50 spí hůř, budí se v noci, mají lehký spánek nebo trpí nespavostí. Mozek ale potřebuje hluboký spánek, aby mohl ukládat data. Během noci probíhá proces zvaný konsolidace paměti. Mozek třídí informace, rozhoduje, co si ponechá a co odstraní. Když tento proces chybí, paměť se rozpadá jako špatně uložený soubor v počítači. Podle výzkumu z Harvard Medical School se u lidí, kteří spí méně než 6 hodin denně, zvyšuje riziko kognitivního úpadku o 30%. Nedostatek spánku navíc zvyšuje hladinu toxických proteinů, jako je beta-amyloid, který se spojuje s Alzheimerovou chorobou. Třetím viníkem jsou cévní problémy a vysoký krevní tlak. Mozek tvoří jen 2% tělesné hmotnosti, ale spotřebuje až 1/5 kyslíku a energie. Jakmile se cévy zúžují nebo se v nich hromadí tuk, mozek trpí. Nedostatek kyslíku znamená menší přísun živin pro nervové buňky. Ty pak slábnou a odumírají. Vědci z Mayo Clinic zjistili, že lidé s neléčeným vysokým tlakem mají 2krát vyšší riziko demence. A přitom stačí tak málo. Udržet tlak pod kontrolou, hýbat se a jíst méně soli. Čtvrtou skrytou příčinou zhoršující se paměti je špatná výživa. Mozek je závislý na správných tucích, bílkovinách a vitamínech skupiny B. Když jíme příliš cukru, rychlých sacharidů a průmyslově zpracovaných potravin, hladina cukru v krvi prudce kolísá. Tyto výkyvy poškozují drobné cévy v mozku a narušují jeho schopnost přenášet signály. Navíc vysoký cukr vyvolává záněty a záněty jsou tichým ničitelem paměti. Studie z Lancet Neurology prokázala, že lidé s vysokou hladinou glukózy mají zhoršenou aktivitu v prefrontálním kortexu, oblasti, která řídí pozornost, rozhodování a krátkodobou paměť. Mozek doslova lenivý. A pak je tu pátá, často přehlížená příčina – nedostatek stimulace. Mozek potřebuje trénink stejně jako svaly. Když děláš každý den to samé, mozek nepotřebuje tvořit nové spoje a tak se pomalu vypíná. Vědci z Johns Hopkins University ukázali, že lidé, kteří se učí nové dovednosti, například cizí jazyk, hru na hudební nástroj nebo nové technologie, mají o 40% lepší paměť a pomalejší úbytek neuronů. Naopak ti, kteří tráví většinu dne u televize nebo opakují stejné rutiny, ztrácí mentální pružnost. Jakmile si tohle všechno uvědomíš, začne dávat smysl, proč se zapomínání po 50 objevuje tak často. Není to jen věk, ale součet malých změn, které se hromadí. Stres, nedostatek spánku, špatné jídlo, málo pohybu a minimum duševních výzev, to všechno dohromady tvoří prostředí, ve kterém mozek pomalu ztrácí svou sílu. Ale dobrá zpráva je, že se to dá změnit. Když se začneš o mozek starat vědomě, výsledky se objeví překvapivě rychle.
Už po několika týdnech můžeš cítit větší jasnost, lepší koncentraci a klidnější mysl. Začni u spánku. Dopřej si pravidelný režim, vypni obrazovky alespoň hodinu před spaním a ráno se probouzej přirozeným světlem. To samo o sobě zlepší paměť i náladu. Dalším krokem je pohyb. Každá fyzická aktivita zvyšuje prokrvení mozku. Nemusíš běhat maraton, stačí svižná chůze, plavání nebo jízda na kole. Studie z University of British Columbia ukazuje, že lidé, kteří se hýbou alespoň 30 minut denně, mají lepší výsledky v testech paměti a vyšší objem hypokampu. A co výživa? Mozek miluje omega-3 mastné kyseliny, které se nacházejí v rybách, ořeších a lněných semínkách. Také potřebuje vitamíny B6, B12 a kyselinu listovou. Ty pomáhají vytvářet neurotransmitery, které přenášejí informace mezi neurony. Když tělo trpí jejich nedostatkem, mozek reaguje pomaleji a paměť se zhoršuje. Nezapomínej ani na hydrataci. I mírná dehydratace může snížit soustředění a krátkodobou paměť. Pij vodu průběžně během dne, nečekej, až přijde žízeň, to už je pozdě. A pak je tu faktor, o kterém se málo mluví, sociální kontakt. Po 50 se mnozí lidé uzavírají, ztrácí pracovní kolektiv, děti se osamostatní, přátelé se vídají méně. Ale mozek potřebuje interakci. Rozhovor je pro něj stejně stimulující jako hádanka nebo sudoku. Každé sdílení myšlenek, smích nebo nová zkušenost aktivuje různé části mozku a vytváří nové neuronové spoje. Vědci z Harvard Study of Adult Development, která sleduje lidi už více než 80 let, zjistili, že právě kvalitní vztahy, nikoli peníze ani kariéra, jsou tím, co nejvíc chrání mozek a zlepšuje paměť. Lidé, kteří mají blízké vztahy, se dožívají vyššího věku a mají o polovinu nižší výskyt demence. Když to shrneme, po 50 mozek neodumírá, jak si mnozí myslí. Jen potřebuje jiný přístup. Už nefunguje na přetížení a stres, ale na rovnováhu. Chce rytmus, spánek, klid, smích, pohyb, výživu a nové zážitky. Každý den, kdy mu to dopřeješ, je krokem k tomu, aby zůstal bystrý ještě mnoho let. Proto až příště zapomeneš, proč si šel do kuchyně nebo kam si dal brýle, neber to jako důkaz stárnutí. Ber to jako vzkaz. Mozek ti tím říká, že potřebuje kyslík, pohyb, spánek, méně stresu a trochu radosti. A když mu to dáš, odmění se ti tím nejcennějším, jasnou myslí, klidem a schopností užívat si život bez obav, že se pomalu vytrácíš z vlastních vzpomínek.